Jdeme na to. Bude ještě reklama. Ještě bude reklama. Ještě reklama. Ježíš, to se mi líbí. Ahoj, to jsem já. Tak, jingle, pojedeme, jo? Je 17 hodin 30 minut a další zprávy pro vás má moje kolegyně Sylvie Hravasová. Investoři za komerční nemovitosti loni v Česku utratili téměř 2 miliardy eur, což je meziročně o 96% více. Vyplývá to z analýzy realitní poradenské společnosti Cushman & Wakefield. V celém regionu střední Evropy vzrostly investice do tohoto typu nemovitostí meziročně o 41%, co je nejvíce za posledních 7 let.